Pane Piskoři, asi obrovské zklamání. V polovině zápasu jste vedli 3-1, nakonec jste prohráli o gól. Poměrně smolná porážka, poprvé v sezóně jste mohli porazit Havířov, nakonec se nestalo. Bohužel, no já, když to krátce zhodnotím, tak myslím si, že to byl výborný zápas s obou stran. Já jsem klukům v kabině poděkoval za výborný výkon. To vše asi co tomu můžu říct. Byl jste spokojený i s vašimi přesilovkami? Vy jste se právě díky zásluhou nich dostali na koně. Třeba v té polovině zápasu jste se ujali toho dvoubrankového vedení. Paradoxně v obrovském kontrastu s domácími, protože ti se v první třetině z těch přesilovek a že jich měli dost, nedokázali trefit ani jednou. No tak nevím, kolik jsme teď přesně hned po zápase, myslím, že jsme dali 2 góly. Tři dokonce, no tak konečně nám to tam zašlo padat, protože my jsme taky měli dlouhou dobu, kdy jsme z přesilovek nedávali góly vůbec, takže jsem za to rád a je to dobře. No. Chtěl bych se zeptat na motivaci, proč jste si bral už 36. minutě za dvoubrankového vašeho vedení timeout, to je poměrně neobvyklá věc. Navíc v podstatě hned v zápětí jste inkasovali gól. Protože byly, myslím, 3,5 minuty do konce třetiny a vedli jsme. Kluci byli na ledě asi přes minutu 15. Byl vyhozený Kotoč na zakázané uvolnění a samozřejmě tam musí zůstat i hráči, takže jsem viděl, že to mají dost, tak jsem chtěl, ať si během té půl minutky odpočinou a ať naberou síly, protože jsem věděl, že tam je ten to byl moment zápasu, kdy to bylo strašně důležité. No, bohužel jsme i přesto, že si odpočali, tak nás tam Havířov zavřel a dostali jsme gól kontaktní, takže bohužel. V závěru vám už ten timeout nechyběl? Asi ne. Já si myslím, že ne. My jsme v závěru měli posledních 5 minut strašně hodně šanci, jako to tam lítalo. Byli jsme neustále ve třetině Havířova. Měli jsme převahu, opravdu těch šancí i těch tečovaných kotoučů bylo strašně moc. Prostě bohužel jsme proměnili jenom jednu šanci z toho. Vyrovnali jsme, potom jsme hned dostali takový docela smolný gól z křídla. Potom jsme ještě, bylo 2 minuty do konce, ještě jsme znovu měli plno šanci. Takže bohužel, no, měli jsme i trošku smůli, že nám to tam nespadlo, ale myslím si, že tomu zápasu by více slušela remíza.